Všechna ta slaninka už se dere ven. Ty jsi prdnul, žedo? To byl jenom tichošlápek. Toho mám taky. Asi by si měl vyměnit spodňáry. Překonáš to? Dědu bolí bříško. Vypuzo. Schválně, jestli trumfneš tohle. Fuj, dědo, ty jsi to pustil. Omlouvám se. Jste zdravý? Pane, jo. To vás snad ne. Pardon, dámy, nekoukejte se tam. Moc mě to mrzí. Pane bože. To je zlej sen. Tohle ne. Ten pán se najednou postavil na židli a podělal za sebou celou zeď. Cože? Podělal zeď.